první vlně, tedy v nulté vlně, v úloze o debugování je představený následující schéma, kterým je možný si psát automatické testy pro svůj kód. Ty printy mají jednu nevýhodu, člověk se na ně vždycky musí podívat na to, co se vypsalo a zhodnotit, jestli je teda pořád dobře nebo špatně. Nevýhoda je to proto, že člověk se může občas přehlídnout, třeba si nevšimne toho, že tady ta nula se změnila za jedničku. Má to ovšem i jistý výhody. Pokud člověk to kontrolování nějak automatizuje, jakoby v dalším programu, a pak někde udělá chybu, která třeba způsobí, že se žádný test nespouští, tak si myslí, že dobře pouštím testy, ale ve skutečnosti se nic netestuje. To tady u těch výpisů se zase nestane. Takže pro i proti. Za sebe si myslím, že je lepší mít všechno automatizovaný, to kontrolování, a když člověk ty testy, ten program píše jakoby souběžně, tak by se nemělo stát, že jedno nebo druhý nefunguje. Ta struktura pro automatické testy, která je ukázaná v úloze, vypadá nějak takhle. Tohle je konstrukce, aby se ten kód spustil jenom v případě, že spouštím přímo ten zdrojový soubor a ne v případě, že ho importuji jako modul někde z nějakého jiného programu. Čili když jsem udělal toto, tak se vlastně nic nezměnilo, on se mě pořád spustí, takže ho pustím takhle. A printy nahradím asserty, to znamená a asi bude rychlejší rozcopy-pastovat takhle. A možná lepší z druhé strany, abych náhodou 5, 8, 13 nebylo o jedno posunutý. Tak. A teď, když to spustím, tak se nevypíše nic. Proto je asi dobrý nápad si jako poslední, si za poslední assert dát print se stavovou hláškou. Že testy prošly. Tak, fajn. Co dál? V případě, že nějaký assert failuje, tak řekněme, failuje, protože je napsaný špatně. Tak uvidím. A jo. Česká klávesnice. Tak uvidím. Jo, to je docela rozumná hláška. Pochopitelná. Ještě člověka by mě tak mohl zajímat, co teda vlastně ten FIP 4 je, když to není 6. Což by se vyřešilo nějak takhle. Ale česká klávesnice. Že FIP... A teď. Jak to bude vypadat? A jo, já samozřejmě jsem rozbil jiný, než který tady se teďka zkouším. A tenhle spravím. Tak. Jo. A
To teda chce... Přemýšlíme, jestli už tam bylo formatování řetězců nebo něco takového. Jo, něco takového. A když tu hlášku píšu, tak bych chtěl možná něco jako... Co se teda vyasertovalo, co jsem očekával. Tak tady asertuji, že má být 5. Jo. To je podat nějak rozumně. Teď, pokud bych to měl všude rozkopírovat těch asertů, tak tady mám tu hlášku zduplikovanou na mnoha místech, s tím bych chtěl něco dělat. Jsou dvě možnosti, co mě tak napadlo. Jedna je udělat si testovací metodu, to znamená ten assert, no všechny ty asserty tady i pod tím bych shodil do metody, to znamená test fib, s tím, že první je číslo, a řekněme, pojmenuji to expected anglicky. A budu asertovat, že fib pro nko je expected, a protože to fib n budu používat i v té chybové hlášce, tak se to dám vedle, pojmenuji to actual. Fib. Tady budu chtít taky placeholder pro to enko. Takže n expected. A místo tohohle assertu tady zavolám ten test fib pro nulu a očekávám 5, abych viděl to selhání. Jo. A tohle bych samozřejmě rozkopíroval na všechny řádky. To je jedna možnost. Druhá možnost, která mně se líbí víc, je udělat si tabulkový test, to znamená, tím chci říct, ty testovací hodnoty a očekávané výsledky se hodím do seznamu. A potom tenhle ten asertovací kód budu moct mít přímo v tom testu, nebudu ho mít v pomocné funkci. Což to by teda vypadalo nějak takhle. Je seznam, který obsahuje teď buď to seznamy nebo dvojce, to je celku jedno. Vždycky očekávaná hodnota, to hodnota pro enko a očekávaná hodnota. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a očekávaná hodnota. Tak. A tady budu mít for a enko a expected, volám toto. Tak. A jo. Takže takhle. Super. Schválně to někde rozbiju, aby bylo vidět, že testy fungují. Jo. Dobrý. A když teda mám ten program takhle, tak můžu
ten test fib, ten obsah té funkce vrátí zase zpátky sem, asi je zbytečný mít na to special funkci v tomto okamžiku. To znamená, vrazím sem. Takže tak trochu víc pohromadě. Mně se to takhle líbí víc. OK.